Pojďte si to s námi rozdat. My chceme sloužit této zemi. Čemu chcete sloužit vy? Vy se chcete jenom dostat ke korytům. Ty zákony, které jsou potřeba ve prospěch této země, lidu této země, budeme schvalovat i třeba s komunisty. A kdyby tady spadli Marťani, tak je budu schvalovat s Marťany. Yeah.